Čau, já jsem Honza z Equator Cycling a to je Sensei. Sensei je náš krátký, kompaktní, responsivní gravel na silnici, polňačku a dlažbu. Úhel hlavové trubky 71 až 72 stupňů podle velikosti, abychom dosáhli dostatečného prostoru mezi kolem a špičkou nohy. Rám je z bezešvých titanových trubek v kvalitě pro kosmický průmysl. Lanka jsou vedena plně vnitřkem pro čistší vzhled. Hlavovka je soustružená a vstupy kabelů jsou na levé straně ze strany. Díky tomu se jednodušeji udržuje hlavové složení. Tady potom vidíme dolní rámovku s velkým průměrem, ze spodu jsou dva montážní body, z vrchu jsou montážní body 3, s tím, že spodní montážní bod je blíž středu, než je zvykem. Je to kvůli tomu, abyste případně mohli osadit buď to větší lahev, anebo pokud používáte rámovou brašnu, tak aby vám lahev při vytahování do rámovky nenarážela. Na sedlové trubce další dva montážní body, jak je zvykem. Střed je závětový, T47, takže moderní standard. Spojka řetězový vzpěr je soustružená a má vnitřní vedení lanka. To nám umožňuje osadit buď to 47 mm pláště ve 28 palcích, anebo 52 mm, pokud sáhnete po 27,5. Samozřejmostí je možnost použití jedno- nebo dvojpřevodníku. Kabel přehazovačky vychází přímo z řetězové vzpěry, takže tam není žádná další díra. Patka je SRAM UDH, univerzální patka, kterou seženete všude a v případě kolize se přetočí, takže není potřeba ji tak často měnit. Samozřejmostí je podpora pro SRAM T-Type, takže horákový přehazovačky Eagle, pokud byste chtěli osadit kazetu až do velikosti 1052. Sedlové vzpěry jsou optimalizované podle velikosti, menší modely mají menší průměr trubek a od velikosti L výš mají průměr trubek větší, takže bez ohledu na váhu jezdce je zážitek z jízdy zhruba podobný. Samozřejmostí jsou montážní body pro nosič, případně blatníky. Sedlovka je 31,6 mm, horní rámovka je horizontálně ovalizovaná, takže je malinko zploštělá, díky tomu je tam mírnej vertikální průhyb, ale zároveň to neruší vzhled toho kola. Samozřejmostí jsou montážní body na rámovou brašnu z vrchu. Jestli chcete krátký, kompaktní, agilní, responsivní kolo, hlavně na silnici, dlažbu a tvrdou polňačku, Sensei vás bude bavit.